Želvy Ninja patří mezi unikátní série, na které si zkrátka vzpomenu poměrně často. Ať už jde o situace, kdy vidím pizzu, broukám si znělku nebo vzpomínám na hry z druhého PlayStationu, kterého si dle mého zaslouží remake. Minulý rok vyšla výborná hra Shredder's Revenge, která mě opět vrátila do dětství, kdy jsem téměř každý víkend hledal program, na kterém dávají nový animák z Hrdiny v krunýřích. Jenže si ani nevzpomínám, kdy naposledy jsem měl podobnou radost z filmu nebo seriálu s těmito zelenými renesančními umělci. Poslední dobrý seriál skončil v roce 2017, který ale ke konci už ztrácel jisté kouzlo série. Nečekané oznámení Mutantního chaosu byl velmi příjemným překvapením a upřímně, velmi milým překvapením léta i film samotný. Tohle jsou ty Želvy Ninja, na které roky čekám. Stejně jako teď čekám, než dáte odběr. Já si zatím sním pizzu. Havaj bohužel neměli. Omlouváme se, kluci si chtěli dát pizzu, ale já jim to rozmlouval. Leo! Jseš hrozná krysa! Hele, on není krysa. To nebylo vhodný. Jo, to ne. Promiň, tati. Tento již 7. celovečerák slouží jakožto reboot celé série. Paramount plánuje nejen druhý díl, ale zároveň i seriál, který se bude odehrávat mezi těmito filmy. O to více dává smysl, že jsou zde želvy o něco mladší. Jde sice furt u puberťáky a je jim všem 15 let, ale chováním ještě o něco omládli. Krom opice mluví i o chuti nastoupit do školy, najít si holku, nebo jen si natáčet, jak dělají hlouposti a zkouší své ninja zbraně. Hele, proč jsme vybrali ovoce, co vypadá jako moje hlava? Klid, bude po něm. Tříska byl lehce také pozměněn, hlavně jeho původ. Místo bývalého mistra jde o obyčejného krysáka, který celý svůj život hledal rodinu. Tu našel až u želv, když se jich chopil. A kde se naučil karate? No, z televize. Hledal totiž způsob, jak se bránit lidem, s čímž lekce zumbi a filmy s Bruce team pomohly. Začátek filmu tak velmi rychle představí nový start této série, který je více zaměřen na teenagerský prvek Leonarda, Rafaela, Donatella a Michelangela. Dost prostoru dostane i April, která je zde ještě taky na střední a teprve se snaží rozjet svou kariéru novinářky. Aspoň pak není divný, když April jako dospělá osoba randí s Leonardem, kterému je 14 až 15 let. Zamysleli jste se nad tím někdy? Každopádně Aprilina nebojácnost a průbojnost zde zabírá podstatnou část příběhu. Ona samotná slouží jakožto aktivní prvek, který nakopává želvy kupředu. Leonardo je typický vůdce, který se snaží být někdy až moc upřímný a hodný. Rafael má problémy s výbušností, Donatello je ten chytrý, který miluje anime a Mikey je zkrátka nejvtipnější a nejlepší ze všech. A opovažte se někdo tvrdit opak. Jejich osobnosti dostanou o to více prostoru, kdy se setkají s ostatními mutanty. Máme tu rovnou celý ansábl od Bebopa s Rocksteadem až po Superflye, Rea Fileta či Monda Gecka. Každý z nich je v něčem podobný jednomu ze želváku, což také urychlí jejich představení. Jen je škoda, že nedostali více prostoru, protože ve finále jsou velmi důležití. Finále je totiž šíleně urychlené a zvláštně poskládané. Tempo začne chvílemi pokulhávat, protože třikrát přijde moment vyvrcholení, jen aby to tak ve finále nebylo. Za to může do určité míry i osekaný prostor pro vedlejší postavy. Co si ale zaslouží neskutečnou chválu je audiovizuální stránka. Mnozí to srovnávají s novými animovanými Spider-Man filmy, ale to by byla jen z poloviny pravda. Mutantní chaos s tím má společnou jen nižší snímkovou frekvenci, která posiluje akční scény. Jinak jsou modely a vizuál velmi odlišný. Cílem Setha Rogena a režiséra Jeffa Roufsa bylo docílit vizuálu původních komiksů, jako by je překreslilo dítě. A upřímně, funguje to výborně. Všude vidíte šmouhy, které děti ve velkém využívají pro doplnění svých kreseb, nebo aby vyznačili, že svítí světlo. Jenže s kombinací prostorového osvětlení to vytváří jedinečný efekt, který mnohé scény doplňuje a potřebný prostor rozšiřuje. Hudební složka se z velké většiny skládá z rapových písniček z 80. a 90. let. Originální skladby kombinují orchestrální melodie s prvky vokaloidovými, které mají evokovat arkádové hry. Jednoznačně pastva pro uši. Nejenže máte pocit, že tohle doopravdy naši hrdinové poslouchají, ale zároveň to dotváří pocit nostalgie. Dokonce dojde i na jednu K-popovou písničku, kterou zpívají naši hrdinové. Výborný needle drop. I just wish I could see BTS IRL. We could do some of the songs for you. Yeah, I'm down. Really? That'd be great. Smooth like butter. Come on, guys. Smooth like butter. Criminal undercover. You guys don't even know the word. Tím se ale částečně dostávám k českému dabinku. Ten je výborný až na některé podivné překlady. Ve scéně, kde jsou želvy zajaty, si začnou zpívat již avizovanou písničku od korejské kapely BTS, což i v originále ve verzi s českými titulky přímo zmíní. Jenže v dabingu mluví o nesvadbovi, to vůbec nemůže navazovat. Na jednu stranu cením referenci na Michala z Kouzelné školky, ale od kdy zpívá? Nebo proč mluví o koncertu Vondráčkové a všechno party? Kdo v 15 letech poslouchá Helenku a sleduje talkshow Karla Šípa? Pochopil bych, kdyby zmínili populární české muzikanty nebo nějaký YouTube podcast, ale tohle upřímně moc ne. Celou dobu máte pocit, že chtějí být normálními puberťáky, ale tohle jsou zkrátka věci, které by žádný puberťák nikdy neměl neironicky rád. Trochu to tak vytrhne z děje a působí to spíše jako vtip pro rodiče, kteří jdou na film s dětmi. Přitom takovýchto vtipů a referencí je ve filmu dost, tak proč přidávat další? Rád bych věděl, proč se to dostalo do finální verze snímku. Není to chyba Mutantního chaosu, ale i tak jsem to potřeboval zmínit. Želvy Ninja Mutantní chaos působí jako love letter celé sérii. Jde poznat, že vychází od milovníků série, kteří se nebáli naslouchat současným teenagerům a přidat prvky moderních animovaných filmů. Kdyby konec působil uceleněji a ostatní mutanti měli více prostoru, tak jde o bezchybný film. Takhle si od redakce Netflix odnáší krásných 8 bodů z 10. Snímek potěší jak letité fanoušky, úplné nováčky, děti, ale i jejich rodiče. Akcí a humorem si tu nešetří, stejně tak jako s pizzou. Rozhodně jeden z lepších animáků posledních let.